Takže zdravím vás, dámy a pánové. První díl byl o uhloměru, který se nám rozbil. A uhloměru digitálně. A druhý díl bude o uhloměrech druhých. Takže máme mechaniku. Máme tady pak mechaniku s magnetem. Musím si dát vás výš. Tyjo, víš, už nejdete. To musím takhle nahnout. Tak. Mechaniku s magnetem. A je, kde máme třetí. A třetí máme mechaniku. Klasiku, ale tento je celokovový. A já s ním mám úplně obrovskou radost. Protože sice on je na 3/4, ale je úplně úžasný. On je celokovovej, úplně krásně se otočí, je kovovej. A tím pádem možná ho budeme předělávat normálně, ale koupil jsem k tomu přechodky, aby jsme to mohli zkusit na tom, jak se s tím pracuje. Takže tohle bude srovnání uhloměru. Je fakt dobrý. Krásnou stupnici, krásně to vidíte všechno. Škoda, že ho nedělají na půlku, že na 3/4, že fakt jako jedinou vadu má. Vyzkoušíme tohle. Tohle dáme bokem. Jo, a budeme to zkoušet. Tohle známe, to je klasika. Ten koupíte za pár korun. Jo, ale nejsou tak bohaté, bych kupoval levné věci dvakrát. Jako, nebudeme říkat radši kdo, protože se to u toho všichni budou hejtovat zase. Jo, a půjdeme to zkusit. Takže teď si to rozbalíme a vyzkoušíme. Tak, nastavili jsme si nástavec. Sundali jsme se z krabičky, tady jsme si hodili magnet na tuhle stranu. Abyste viděli akryl, vám to nahnu. Jo, tam hozený je ten magnet. Dali jsme si to takhle. Jo, tady jsme si ho dali. Je to takové. Jak bych vám to řekl. No. Je to takové. Otáčí to docela těžko, jako jo. No. Bude to takové, uvidíme. Nastavíme si 0, máme mít 70 stupňů, takže je to 60, 70, 80, 90, takže po tuhle hrysku. Nevím, jestli vy tam vidíte, ještě vám to tam přiblížím. Tak to tam vidíte. Tak. A to tam trošku máte. Natáčím zase přes mobil, klasika. No. Takže my tady máme 20 Nm dotáhlých. Máme 0. No, a já dotahuju a on to se nehýbe. Nehýbe. To je ta nevýhoda tohohle. Já to dál zkoušet nebudu, protože když ho vyvolu toho 10, bude to v prdeli. Já to zkusím ještě jednou. Mám na to 20 Nm. To je prostě neštěstí toto. Tady tyhle levné vytahovače, jak mi může někdo napsat do komentáře, že mám levnej, že mám momenťák a uhlovač a funguje. Tady tyhle obyčejné plastáky nikdy nefungovaly dobře, protože se zadrhávaly. To je prostě... je prostě problém. Takže to zase... no, moment. S tím obraz... tak tenhle už fungovat nebude. Tak, stal se fail. Ale naštěstí to vypadá, že to je dobrý. Kde jsem to... jo, já to prvně přitáhnu na 20 Nm. Nevím, jak to vidíte. Na 20 celých to. Pustím, zkusím tomu pustit světlo. Trošku stáhnu.
Světlost. Jo, už se zaostřilo. 20. A ještě mu dáme jednu šanci teda. Dáme si to taky na ten nástavec. Takhle. Takhle. Tohle se prostě točí hodně těžko a teď se mi stalo to, že tohle stálo a tohle se otáčelo. Jak to dělá teď? Jak to štelujete? Takže nula. Schválně se zaměřte. Vlastně na to posunu. Půjdu z druhé strany. Na toto. Ach jo. Zaměřte se na to, jestli se hýbe zároveň s tím zabíram. Vidíte? A já točím. A to se nehlo. Tak ještě mi jednou někdo napíše, že se stačí fakt momenťák a úhelník. Tady takovýto úhelníky se prodávají běžně. Tak ten člověk, ať přestane sledovat mé video a mé videa. Ty lidi nemají zkušenosti absolutně a kecají tam blbosti. Jo? Tyhle úhelníky jsou strašné, proto jsem chtěl digitální. Jasně, teď mi tam doporučil borec od jináčí firmy a že funguje perfektně ten digitální, co mám já. Tak ho možná zkusím, ale ještě vám na moment na ráčnu bych možná vzal ještě jeden, co se dává na momenták nahoru. Jo, takže teď přejdeme k druhému. Tak, dámy a pánové, zase utáhneme na 20 Nm. Tak. A to druhý výrobce je ten stejný. Ale škoda, že ho nemají. Tady to máte. Škoda, že ho nemají to. Neměli ho zrovna skladem, možná se vyrábí. Tady máme. Dáme, teď se podíváme, jestli nejsme extrémně dlouzí, aby jsme se opřeli o něco. O něco ale lepšího. Tady je teď ta nevýhoda, že budeme asi dlouzí. Takže se nám to bude kroutit. Což se mi nelíbí. Ale já tohle asi ofrezu a předělám to pak na čtvrtku, jako já to asi udělám. Tak. Aha. My si tu nulu musíme nastavit už teď, tady u tohohle. To je trošku teda nevýhoda, ale výhoda v tom, že fakt když to bude držet, tak je to tady. Takže máme nulu, nevím, jak to vidíte v době. Zkusím zaostřit k tomu. A zkusím to. My si tu nulu musíme nastavit už teď. A je nevýhoda, že nám to, ale... Jo, to jde funguje. Jo. Takže kam asi to dám? Asi to nevím, kam si to dám. Ještě tady toto. Nulu mám nastavenou. Bych to mohl tady o tohle opřít. To by mohlo být dobrý. To by mohlo být dobrý. Tady na tu stranu.
No, máme. Dávám. Zkusíme. Ano. Ne, je to na dlouho. Je to na dlouho tady tohle. Je to na další dlouhé. Problém, zase problém. Zase problém. Moc se to nahýbá, já jsem to věděl, že to bude problém. Toto je ten nástavec, on je dlouhý. No. My budeme asi upravovat. My to budeme... Budeme mluvčit kruličku. Je otázka, jestli to pak udrží ty newtony. Nebo ty stupně. Ne newtony. Takhle jako není dlouhý, ale takhle je dlouhý. Budeme upravovat. Takže uvidíme se za chvíli. Tak dámy a pánové, jsou zpátky. A jak vidíte, tak jsem to předělal podle sebe, jak jsem chtěl. Je to na malou. Orádloval jsem si jeden nástavec, který mi vycházel z toho rozbitého, co tady byl. Ten, co se protáčel. Jediný vycházel. Rozebral jsem to, tady je segrovka, kulička tam jsou. To, takže máme teď takovýto nástavec, mám to na tu bez přechodek, tak snad to bude lepší. Jo, tady jsem to trošku podřel, jak se to teda udělávalo, že se to lisovalo a vylisovávalo. Jo, a teď to tam zkusíme dát a jdem měřit napřímo. Takže teď by to mělo být lepší, že by se to nemělo tak moc kroutit. Tohle si můžeme nastavit do jakékoliv teda polohy, chceme. Výška podle mě vychází úplně ideálně. Zaseknuté to můžeme mít jakkoliv. Někde to tady šuplem, a já jsem to chtěl dělat tady. Já jsem to chtěl dělat třeba i tady. Tak a moment, tohle se musí nastavit teda ale na nulu. Tak, nula. Jo, máme nulu, je to takové mastné ještě, to jak jsem to dělal, takže tak půjdu z druhé strany, abyste to viděli, úpravu jste neviděli, protože bych to dělal za dlouho, tak tohle došponované, tohle utáhlé, tohle se opírá, jsou zvědavé, jestli to bude teda fungovat, ne, teď se to proto, teď se nám to, prostě to nejde, no, tak jak by to mělo být ještě. Ty mama, zase tak vysoké to nemáme. Aby jsme toto... Ne to. To zkusím teda ještě úplně jinakým způsobem. Zkusím to způsobem tímhle. Pořád nám to nefunguje. No to je možná asi fakt problém v tom motoru, protože to BMW. Ne, si dělám prdel. Jo, tohle bude fungovat už. No, tohle už funguje. Už máme 30. Ale tady se nám zaseklo. Takhle. Ne, nefunguje mi to. Pořád se to šponuje. Ty vole, zlatý digitální úhlo měli. Fakt. Fakt zlatý digitální úhlo měli. Takže jdem znovu povolit a znovu utáhnout. Tak, přenastavili jsme si to na jinakší stranu. Na menší páku, aby tady nemělo tu dlouhou páku. A jo,
to děje? Ne. Pokus číslo 3. Poznáte, že tady je šip fixka zatím, protože jsem to zase rozdělané a nechce se mi to tam lepit. Tak je tady fixka, mám momenťáka, jsem to nastavil na 20 Nm. Nastavím to na nulu. Tak se mi líbil krásně tady tento. Jo, tak se mi to krásně líbilo. Pokus číslo 3. No tak. Pokus číslo... To je jedno, kde to nulu dám. Ale spíš, že se hledám nějaký rozumný zásek. Tady už to bude v pohodě, tady už ty... Nechám to na nulu. Tři. Ach, jo. Jdu pro momenťák. Nastavím to. Ach, jo. Zase nic. A tentokrát si myslím, že není chyba v tom. Byla chyba nastavení. Pořád to máme podle mě vysoké. Sem by to vyšlo krásně. Já už vidím ty hejtery. Já bych to tam s tím obyčejným už dávno měl a to. Jo, hoši. Tak si pojďte sem stoupnout a ukažte mi to. Já už to prostě vidím, jak to. A já to dělám tak a tak a je to funguje, jo, jasně, v životě z bavoráka 6 válců jsem ho neviděl, co? Co mám říct na to? Je to tak. Někteří konkrétně myslí zrovna jednoho člověka, jo, já tady konkrétně někoho nemyslím radši. Protože když někoho budu myslet konkrétně, tak si zase budou ti druzí urazí, že nemyslím je. Tak. Jo, došponováno, zajištěno a jdem zkoušet. Viděli jste to, co jsem viděl já? Zase se to tady... To je špatně našponované. Moment, tady máme... Tady to snad asi utáhneme už konečně. Ne. Tež ne, protože jak se takhle nahnu, tak to změním. To je prostě... To je těma šroboma tupýma tady ty mohla. Ne, povolím to. Povolím to zase to utáhnu na 20. Jinak to není ani nějakých 150 Nm. Tak. Máme volné. Nastavíme na 20. Momenťák. Tak. Tak.
20. Tak. Jak jsem v prvním videu říkal, že mám ještě jeden nástavec, který mám. Tak mám tady, dívejte, jak je to malinké. Je to to, tam ten předtím byl větší taky hodně. Ten dáme sem, zkusíme tady tenhle nástavec, tady tohodle. Má trošku teda jinačí opěrnou. Někde ho tady zaseknem. Popřemýšlím ještě na které straně ho kde zaseknem. Asi takhle zasekneme. Tady tenhle bych mám upravený na klíček, ten si pěnoval. Když se to tady přitáhneme klíčkem. No, co to mám, osmičku? Takže jsem hodil sedmičku vlastně. Takže osmičku. Utáhneme. Nastavíme nulu. Zlatý digitál, aby to už bylo možná digitál. Tak, máme 20 Nm nastavených. A tohle bude možná už poslední pokus před tím, než pojedu a někam skoupím za tisíce digitální ráčnu. Dám jenom T-čko. Tak. To bude hejteru. Tak jak jsi to dodělal tam tým? No, ono, tímhle to taky nebude nic moc. Jak dlouho to vydrží? Tam ten předtím vydržel asi půl roku. Ho měl. A tenhle byl trošku dražší. 30, 40, 50, 60 už máme. Super. U 70. Tak, takže srovnávání nových věcí. Tohle by bylo super, kdyby to bylo nízké, protože s tím ořechem, když dáte ještě ořech dohromady k tomu, jo, tak je to extrémně dlouhé, protože k tomu dáte ještě ořech a to jsem to ještě předělával. Nebudu to hanit, že to je špatné, ale já to předělám na ložisko. To předělám na ložisko, udělám si to z ložiska a budu mít po ptákách. Bude to fungovat. Já už tu stupnicu použiju. Budu mít ložiskovku. Je to moc dlouhé. Nahýbá se to na tom. A jak se to nahýbá a tady jenom kluznej hliník vůči hliníku, tak on se skříží. Tohle funguje, ale víme, jak dlouho to fungovat bude. Udělám tady ten motor a může být potom. Jo, tohle je prostě funkční. A chtěl jsem zkusit tady s tím magnetem. Je to stejný princip, jak tady toto, všichni dělají na stejné brdo, hromada výrobců. Tady nemáme ani značku, taky nějaká Čína, všichni to mají stejně. Jenom s tím magnetem to tak nefunguje prostě. Bohužel, to tak je. Neudrží to. Jo, na hliníkové hlavě si to nemáte ani kam chytit. Jo, tohle je hodně těžší, tohle jde. Škoda, že neumím měřit sílu, ale možná to vidíte, jak to se třepe. A tohle je lehčí a tohle je starší, jenom je zase popraskaná, stařela ta gumička. Co to vymezuje? A nevím, jestli tam uvidíte. A zase nám to úplně zase se to rozpadne a bude, jako šlo by tam asi dát nějaká druhá gumička, by to podrželo. Ale půjdu shánět digitální. Takže konečně tahle onice je utáhla. Ty šrouby nikdy nebyly utáhlé na doraz. Jsou to nové šrouby. A že nebyly dotáhlé na doraz, tak tím pádem není potřeba je zase měnit, jo? Aby se vědělo. No, takže tak. Takže zase jsme skončili u klasiky, jo, ale ani ta klasika nás úplně nepotěšila. Neříkám dobré, špatné. Je to prostě, nedařilo se prostě dneska tím něco udělat. A přitom jsem tady tímhle už udělal hromady věci. I tím úhlovým digitálem jsem udělal na hlavě, ale jak se to takhle naklápí na tom, jak je to velké, je to na hobby. Zkusím si koupit za těch 6,5 tisíce na ten momenťák, jestli to dokáže jakože udělat v rovině. Uvidíme.
Tak jo, tak si mějte a zatím čus bus. Mějte se pěkně a dejte odběr, lajky a jak se to říká, sdílejte a propagujte a něco dělejte. To zase dělá, to říká někdo jiný. Říká to Karásek, mi se zdá. Co dělá s dřevem a ten dělá dobrou práci docela. Se mi to líbí od něho. Tak jo, čus.